Ideální sněhové podmínky konečně umožnily Hlineckému klubu klasického lyžování uspořádat v náhradním termínu odložené závody v běhu na lyžích. Sobotní mrazivé ráno 7. února rozjasnily sluneční paprsky a nervozita z nedostatku sněhu pomalu mizela pod vlivem dalších pořadatelských starostí. Členové klubu klasického lyžování Hlinsko vyvinuli maximální úsilí pro uspořádání závodu Českomoravského poháru, byť v náhradním termínu. Na trati během 4 dnů tvrdě pracovala více než 10 lopatářů, aby celý 3-kilometrový okruh splňoval všechny potřebné parametry, co se týče kvality stop a profilu tratí. Odměnou pro pořadatele byla kvalitní účast závodníků. Na start se postupně postavilo přes 150 natěšených borců. Vždyť letos se podařilo v rámci Českomoravského poháru uspořádat pouze závod v Novém Městě na Moravě a právě v sobotu v Hlinsku. O nejlepší výsledky pro domácí barvy se postarali vítěz kategorie veteránů Pavel Svoboda starší a druhý v pořadí mezi muži Jiří Bidmon. Velmi pěkný výkon předvedl také Jan Košetický, který ve své kategorii vybojoval 4. místo. Pořadatelé děkují závodníkům za účast a gratulují všem vítězům za výborné výkony. Jak za klub klasického lyžování uvedl Petr Svoboda, poděkování patří také všem, kteří v těchto podmínkách pomohli s uspořádáním sobotního závodu. Máš to na rukávu, že to zmrzne, upadne.